Já jsem Jety, Pavel Jetenský, a budu vám vyprávět o Vádinu, do kterého jsem se už asi před 2 rokama zamiloval. Já tomu říkám ten Vádin, ale dobře, díky za upozornění. A udělal jsem si takovou aplikaci v tom, která má 4000 řádků kódu, tím chci říct, že jako je to poměrně malá aplikace. A jak už jsem říkal včera, půlku má v Kotlinu, půlku v Javě, o těch mých emocích s Kotlinem už jste slyšeli. A ukážu, jak ta aplikace vypadá. Je to nějaký systém pro objednávání zboží, já už ji tady mám připravenou, do bezobalového obchodu. Tohle jsou dodavatelé, o kterých importuju ceníky a tady nějakým způsobem, když tady vidíte ten modrý pruh, to je ta komunikace backend frontend Vádinu, takže mě třeba dojde cashu, tak já se podívám, kde ho koupím, tady vidím, že potřebuji 22 kilo a tady ho nakoupím a ještě to mám komplikovaný, že těch dodavatelů může být víc, takže já to tady musím nakomplikovat, abych se dostal na dopravu zdarma. Pak dám objednat a ten systém mě tady už předvyplní nějaký Excel nebo mě popíše ten. Nikdy jsem takhle rychle nevytvořil UI-ko, jako když jsem dělal tohle. To byla prostě taková radost. Vždycky jsem měl nějakou představu, tady chci ty dodavatele, chci jich mít víc vedle sebe. Já jsem to napsal a na první dobrou se mi to tam začalo objevovat. To jako v Reactu jsem se vždycky trápil, jako bylo to úplně boží developerská zkušenost. A všechno v Javě, jak si ještě ukážem. Ty zdrojáky tady, ty asociace, na ně se můžete podívat. A pak je tady ještě zajímavá stránka, podle které jsem postupoval a podle které jsem se učil. A to je nějaký tutoriál. A co je ještě dobrý zmínit, je tady takový tlačítko Create nebo Start Project. A to vlastně umožňuje otevřít webovou stránku, která se jmenuje Vádin Start. A tam si můžete vlastně naklikat nějaký výučka. Můžete si tam, jestli to naběhne, můžete si tam prostě předpřipravit aplikaci nějakým klikátkem a stáhnete se zip, kde už máte všechno připravené. V tom zipku je POM XML, je to mavení javovský projekt, je v tom Spring Boot a vlastně vám to dá rychlej start, něco jako maven archetype, tak tohle vám to umožňuje rychle začít. No, to si pak můžete vyzkoušet, tady vidíte, že já si můžu přidávat nějaký výučka a tady je ten download project. No a ještě, abych vás nalákal a podle obrácené pyramidy vám ukázal, jak se to vlastně chová. Tady jsem si stáhnul z toho Vádin Startu nějaký úplně jednoduchý zipko a tam bylo prostě nějaká jednoduchá stránka, která tady vidíme, že to je nějaký viewčko, je to v package views a Hello World View. A tady vidíme, že mi to teď běží na lokálu. No a ta stránka vypadá takhle. A teď bude ta zajímavá věc, že když já tady napíšu třeba Pavel, dám se jí hello, tak mě to skočí do nějaký události v Javě, kterou jsem si připojil jako listener na to moje tlačítko. A vidím, že to, co jsem tam napsal, mám tady v tom name value. Takže vlastně já to obsluhuju, ty události z frontendu na backendu, což je jako dost zajímavý. No a ještě teďkon, tady je něco jako live reload, takže já když třeba chci přidat nějakou komponentu, v tomhle případě daytime picker, představte si, jak dlouho by trvalo třeba přidat daytime picker v něčem dalším, ještě s obsluhou, že se má něco stát. A co já tady udělám? Já jsem vytvořil novou daytime picker jako field formulářový. Tohle už je třída, která je ve Vádinu, je to javovská třída, tímhle mu řeknu nějaký label. Teď mu dám value change listener na to, tím mu říkám, kdykoliv někdo tam nastaví čas na tom UIku, tak mě zavolej tady tu metodu. Mohl bych sem dát svoji nějakou ABLkovou metodu, jako volat nějakou business logiku a já tam tady mám jenom jednoduše, že se tady dostanu na tu value. A ještě, že tímhle chci demonstrovat, že já můžu oboustranně komunikovat s tím frontendem. Takže já můžu nastavit třeba tomu mýmu date of birth fieldu, že už jsem si to teda vybral. No tak když to teď zkompiluju,
tak se mě ten Live Reload mi restartuje Spring Boot a tady, když to budu pozorovat, tak ono se mi to jako reloadne a objeví se mi tam ta nová verze. Všimněte si, že mi tam přibyl ten date picker a já když teď tady něco vyberu, tak mi to zase skočí do toho breakpointu a tady ještě nastavím ten změněný, prostě nějak ovlivním ten, to view zpátky z Javy a mně se to tady projeví. Ale nereloadla se mi celá stránka, to znamená, chová se to úplně stejně jako nějaký reaktivní věci, že prostě měním jenom část toho view. Tak. Proč byste se teda měli zajímat o Vaadin? No protože nemusíte opustit Javu a veškerou evoluci aplikace, refaktorování a tak děláte v Javě. Neřešíte tam takové věci jako v TypeScriptu nebo v Nodu, že přesně nevíte při refaktoringu, co přesně tam leze, protože to je krásně silně typovaný jazyk. A ten backend, ten už se zvyklý psát v Javě, takže to je krásná jako kombinace. No a ještě, aby jsem trochu vysvětlil, jak je to s těma Vaadinýma produktama, tak to, co jsem vám teď ukázal, se jmenuje Vaadin Flow. Dřív se to jmenovalo Vaadin a verze 7 až 14, ty už jsou starý, takže někdo, kdo se setkal s Vaadinem 7 až 14, tak si myslí, že Vaadin je dneska mrtvej. Není, ty releasy chodí v podstatě každý měsíc, poslední release byl třeba před týdnem a je to jako živá věc. A ten Vaadin Flow je koncept, že je všechno v Javě. Kromě toho ta společnost Vaadin vyrábí něco, co se jmenuje Hila, to se dřív jmenovalo do roku 2022 Vaadin Fusion a to je, taky to je, má za cíl zvýšit produktivitu při vytvoření kombinace backend frontend, akorát, že tam je to, že to píšete v TypeScriptu a je to založený na Reactu. Ale dělá to ta samá firma. A výhoda té Hily je v tom, že tím, že se část dělá na klientovi, tak je to rychlejší. To, mohlo by se stát, kdybyste to napsali v tom Vaadin Flow a měli jste aplikaci, kde bude prostě komunikovat tisíce uživatelů, tak na to se to nehodí, protože hodně věcí se děje na backendu a on by to nemusel stíhat. A pak by bylo asi vhodnější použít tu Hilu, ale tu jsem neskoušel, takže tam moc nemůžu říct, jak to funguje. Ještě, jo, už mám jenom 2 minuty, tak pojďme se podívat na ty základní koncepty. View vypadá nějak takhle, může extendovat vertikál nebo horizontal layout, podle toho ty komponenty, které do toho naházíte, budou buď to pod sebe nebo vedle sebe. A tady vidíme, že nějakým způsobem můžeme ještě říct, jak se to má zarovnat a jak se to má dál chovat. Každý view může mít layout, takže typicky naprogramuju jednu třídu layout a tím mu řeknu, tady nalevo bude nějaký prostě. Všechny stránky tam budou mít odkaz, tamhle bude nějaký hamburger menu a to samotný view bude potom implementovat jenom tady ten vnitřek. Tady vidíme komponenty. Třeba takhle, jak jste viděli v tom objednávacím systému, jste viděli ty produkty, ze kterých jsem vybíral, tak to byl grid. A ten grid se vytvoří takhle krásně nad javovskou třídou. Tamhle vidíte ten řádek 1, new grid, a já mu řeknu, že pracuje s kontaktem. A když já ho přidám do toho výučka a do the grid, tak kdybych tam nespecifikoval žádný kolumny, tak on jenom reflexí se podívá na fieldy té klasy a automaticky mi zobrazí tabulku, kde teda bude IDčko, first name, surname, všechno, co najde v té třídě. Ale já můžu velice rychle naprototypovat aplikaci a ty detaily, jako vylepšit to zobrazení, potom můžu doladit později. Takže to je fakt fofr. Takže třeba na nějaký administrace uživatelů a tak dále, kdy to dělám já, tak mě klidně stačí udělat jenom ten grid a nemusím to tady měnit. A když chci, tak můžu. A pak je tam moc pěkný event handling, třeba, který umožňuje odchytávat ty události z toho UIka. A ještě bych rád vysvětlil tenhle kód. Mám nějaký grid a nahoře jsem psal to cache. To cache byl nějaký text field a já jsem mu řekl, pokud dojde ke změně té hodnoty v tom text fieldu, to je ten řádek 6, tak mě updateni kontakty. A v tom update contacts já si načtu nový vyfiltrovaný záznamy z databáze
A co jenom udělám? Já ten grid má položku items, což je prostě list, který zobrazuje to data, co se mají zobrazit. A já když mu takhle nastavím, tak se mě automaticky ve view ten list překreslí. Což mě přijde naprosto cool. A ještě tamhle je taky hezký to set value change mode lazy. Někdo by si tipnul, co to znamená? No, to ne, ale je to o tom, že když já tam třeba budu psát cache, tak on mě to potom k hnedka nepřekreslí, ale počká chvilku, než si to dopíšu a teprve potom pustí tu metodu. Tak už mě vypršel čas. Takže ještě poslední věc, to je validation binder. Když mám formulář, tak se mě automaticky, když napíšu tenhle kód, propisuje to, co ten uživatel vyplňuje do formuláře, třeba editace uživatele, do javovské instance v tom mým view. A je to obousměrný, to znamená, když v tom mým view do té nabindované instance nastavím set first name Pavel, tak se to automaticky v tom view přes ten kanál stane. Tak, děkuju za pozornost, to je všechno. Lif reload jsem vám už ukázal a ještě jenom zmíním, že ten backend s frontendem komunikuje přes WebSockety anebo přes nějaký HR requesty a to je asi tak všechno. Děkuju.